Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Herdy.cz a dneska jsme tady u dalšího videa. Tentokrát jsme tady zase ze hry Forest, která už tady dlouho, teda Forest, která už tady dlouho nebyla. A řekl jsem si, že bychom to mohli udělat jakoby díl z pohledu nováčka, kde budeme hrát na nějakým serveru, kde není zase cca tolik lidí. A jakož jsem raz dlouho nehrál, tak jsem si řekl, že bych to mohl natočit. Každopádně se podívám ještě na grafiku. Tak takhle bych to mohl nechat. Každopádně doufám, že se vám videjko bude líbit a dejte like, po případě odběr. Už ani nevím, jestli to video budu stříhat, to si vůbec vydám, že jsem teď přišel z práce a řekl jsem si, že bych to mohl natočit. Každopádně si můžete všimnout, že zase natáčím z postele, což jsem dlouho nedělal. Ale řekl jsem si, že bych to mohl zkusit, že to bude docela zase sranda. Samozřejmě jinak děkuji za neskutečnou podporu, kterou mi dáváte u všech sérií. Je to fakt mazec hruši, mazec jak prostem. Jinak nenatáčím přes OBS, ale natáčím přes Shadowplay TV. Doufám, že to pojede dobře. Na to natáčení těch her mi to přijde lepší jak OBS. Jenom protože to nežere tolik všeho. Tak. Dáme si, co nám tady běhá za nějaký zvířátko. Ale jinak hraju na nějakým serveru, to je nějaký raj začátečníků. Měl by tady být začátečníci, tak uvidíme. Jakož já se furt beru jako začátečníka, tak pohodě. To je trošku studený kruky. Je vám jiný sluchátka a prostě to žive. Tak, netížíme si věci, postavíme bejsku, budeme něco vyskripovat, něco vyskoumáme a budeme to prostě dělat z pohledu toho týka, co se to ještě nevíme. Tak máme dvě sekundy. Nevím, jestli jsou nějaký bejsky. A momentálně na serveru připojeno pár lidí jenom. A tam vidím bejsku a tady něco běhá, jsem desen. Budeme asi k letišti, ale tam bude radiace, takže se mi tam moc nechce. A ještě obejdeme a půjdeme k čerpací stanici, kde by mohlo něco být. Tam je rovnou i smetiště. Nějaký dřevo. Tady tam má nějaká věc. Ona to ještě nováme z dřeva. A ty bejsky zdaleka ještě nemáme. Ani možná nebudeme. Tak, tady bude radiace určitě, takže tam nic nebude. Pěkně tady se někde tak, abych se zabydlel. Čerpací stanici, kde bude dostatek jídla. Co je hlavní jídlo, aby jsme přežili, že jo. Tady hned metro koukám. Tam někdo staví moc. OK. Nějaký velký most, víte to? Teď si tady jedou jiný bomby. Já to se s tím s proměnutím naštvou, jako. Se docela bojím chodit k čerpací stanici, abych pravdu řekl. Snad to bude v pohodě. Nějaký auto, tohle už je najíždění, že jo. Museli opravit. By the way, už je to pak super, co, že jsem přidal ty auta. Vidíš, on je to tady už docela dlouho. Ale já si pamatuju, když já raz byl ještě experimentál. Byl ještě ty alfa verzi. Čerpací stanici, tak se tady něco bude.
ale aby to nebyl nějaký feedback. Vybírá to se těda 40. Když to mohli nechovat, ne? Ale koukám, truhly tady jsou, takže by to mohla být legenda. Jsem nějaký feedback. Prášky vyhutit. Tak, tady by to mělo být všechno čistý, tady je as. Paráda. Máme dostatek jídla, podíváme se nahoru. Je tady z brokovnicí bude týpek. Je to bývá na oficiálních serverech většinou. To je vždycky čeká z double barrel, protože je velice dobrá zbraň. Na začátek. Co můžeme vůbec ze zbraně? Můžeme akorát tohle a to celý. Jdeme to co... Slyším střel. To si mi vůbec není. To se mi vůbec nevidí, a byly docela blízko. A pojďme to rychle vyskrepovat. Tak jdeme odsaď pryč. Zkusím dolů. Se hodím. Čepice. Se kam za tyhle. Se kam. Já bych to tady nahoru možná. Tady jsme tiště. Se zabydlíme někde u smetiště. Musíme si udělat spacák. Strom. Pojďme si jednakrát jedničku. Tady nikdo nebude. Tohle. Zatím všechno ze dřeva. O, tam je ten PC base card. To je někdo dobrý. Ty vole, to je velká base. Jinak fight byl 2.6. a já to natáčím 7. a je tady každý měsíc, takže máme spoustu času na to tady rozjet nějakou pořádnou sérii.
jiného, to jsem nevím. Něco co. Ale tohle je pěkná base tamhle jako. My jsme mohli možná i dobít, kdyby to trošku lepší v tom. Tam vidím, že mají díru a mít nějaký lepší věci, kdybychom to mohli možná i dobít. Myslím spacák. S jakou malou bejsou. Už se nechce ničit. Když tu děláme. Ale už děláme to. Teď máme třeba. Litra. Není to nic moc. Ale tady se zabudíme. Tady v té blízkosti. Sice riskuju to, že nás vyrobí ty klíci, ale tak. Už asi jedno bych to tak udělal. Nikoho nepotkáme. My si zabudlo možná tyhle těch hodin. Tak bych tak tu malou bejsku by nás by nemuseli přijít ze začátku. Myslím, že jim to ani rejde. Takže to rejde. Dáme si malou bejsku tady takhle hodá. Možná teda nevím, jestli jsou tohle nějaký monumenty, jestli tam jsou nějaký věci. Ale vypadá to, že asi ne, ale musí to neskovat sem. Tady také k těm horám. Ještě nějakou se... A tady má někdo bejsku. Tady má sakra někdo bejsku. Asi mi nevidí. Musí mi teda ještě dál. Tím, že týpek není online. Ale jako ready na obranu. Jako kdyby ho někdo raidil. Tady je kámen, ale já tady v něj těžit nebudu. Takže tak budu těžit o kousek dál. Kámen do beauty. A schovám se tady nahoře, tady možná mě nepřijdou. Co je tady blízko s tím, já tady není nic, no tak. Tady bych to viděl na dobrou bejsku, tak to teď kamenu zatím. A na tu bejsku, jak si tady postavím. Třeba z šutru. Bordu. Píčando. Možná ještě něco změnilo. Ale je to nějaký strom, ale si tady se to nepadá. Nikdo nevědí, to je. Oh, shooter. Dáme si kameny na pláč. Budeme vytěžit pláčku, uděláme to z kamene. A na to stejme si jako začátku bejsku a rozjedeme to. Máme se pokušet tady ty sejmy, takže ty malý bejsky postupně. Sami. Chyba tady ta, co tady byla, to byla úplně parádní. Vyzkoumáme nějaký dobrý věci. Pocáček dáme takhle sem. Trošku snažím přemýšlet i ty hry teď. I když já vím, že nejsem dobrý přeborník nebo takhle, že spousta lidí by měla víc věcí a tak dále lidi. Já to nehraju každý den. A snažím se to hrát fakt pro zábavu. Ale mě pro vás, jak vás to bavilo.
Vidíš. Tady hardy, klasiky. Ještě by to chtěl aspoň dva stouny. Jako u toho týpka byly ty stouny, ale se mě tam nechce sekat. Tak máme šutry. Šutra. Ještě dva stejný. Já to risknu. Zmáně ty peček zabije. Tak to jsem tady ten už máme, takže to jsou půl. To jsou dva stejný. Báze. A to jdeme pryč, to dohodí. Velce pryč. Nikdy nevíte, no, někdy to vypadá, že to je APK a pak ty teď najedu v lezi z bejsky a jej, co tady děláš? Tohle je moje bejsky, to nemáš co vůbec dělat. Chci dostat? Vidíš to? Jo, já už mám šutry. Jo, tady. Už jsem vyrobil, jo. Jsem koukal, že nemám žádný koudlok. Mám už koudlok. Tu dáme vedle. Tady se tam měla vejít, ale... Tak tu dáme tak odsetku. A tak to zde utopí. To si... No, jdeme pro víc dřeva. Máme málo dřeva a hlavně máme málo toho kamene, potřebujeme víc šutry. Sulfur zatím nepotřebujeme, protože máme tu zbraň. Budeme těžit. Budou stačit, ale potřebujeme šutry, který nemáme. Ale sulfur ze země brát můžem. Vytáme další vejska. OK, tak toho se začínám docela bát. Že tady moc vejzek a ten týpek na ní uvidí na tu mojí vejsku, ale yes. To nebude dobrý, kámo. Určitě tady nějak hodně. Začátečně doufám, určitě na stupcem, tak si třeba vím, kde mám bejsku, takže pohodím da. Nečekejte fakt jako nějaký profesionální play, protože občas jsme, ježiš, tady další bejska. No občas jsme třeba hráli na livestreamech, protože fakt jako tryhard nebo něco takového,
a to většinou tryhardili kluci a to mě docela nahádky. Mě ta hra baví spíš jako trolení nebo takhle, že si to užívám ty vole a tady je těch bejzek. No tak to bylo vždycky živé. Třeba dvě dvě. Ještě natěžím tady. Postavím si ještě jedné dřevo, mám dva se zatím. Ještě žiju. Oh, tady. Tak to máme to. Jdeme zpátky. A tady to prohlídneme. Tady. Aha. Jsou jenom základy. Tady nic není samozřejmě. Tak nic. Ale šupr je tady, takže aspoň. Šupr. Šupr. Tady. Jako i moje jediná rada, jako abyste začali, což já jako nějaká ráda, rychlý. Dám to do dveře. Stůlnu. Co to bude odevnitř. Vydřevení je zmaklý, takže všechno hodně pěkně. Tak a tohle bude taková naše začátečnická miska, kde si budeme schovávat svoje lípy. Asi dám ještě zamykačku. Máme, doufám, že máme všechno upgrade, ale měli jsme mít všechno upgrade. Tak, na jak dlouho to máme? Na 3 dny, to je paráda. To je paráda, no a já si to vidím. A já si to vidím. Máme tady spacáček a máme tady všechno, takže jo. Takže lidičky, já pár rozloučil tohle YouTube video a bylo kratší, protože já jsem přišel tu z práce a budu spínkat momentálně, ale doufám, že se vám video to líbilo, dejte like, v případě odběr a budeme pokračovat tady sérii, protože je to samozřejmě z pohledu začátečníka, já jsem tu začáteční a budu se dál učit tu hru od začátku, takže smějte a zatím čus.